Dobrý večer. Prakticky v celém Česku po ránu mrzlo. Pár desetin nad nulou zůstala minima jen na malém kousku jižní Moravy. Celodenní mráz byl na horách. Přes den v Krkonoších či na Šumavě bylo jen kolem minus 6 nebo minus 8 stupňů a pocit chladu ještě umocňoval vítr. A to nejenom na horách, třeba taky na Vysočině a na jihu Moravy. Byť tam bylo i víc než 5 stupňů, díky čerstvému větru zůstávala pocitová teplota pod nulou. Na horách připadlo do rána kolem 10, někde i 15 cm sněhu, třeba v Krušných horách. A sníh se objevil i na Vysočině. Svratou hlásil ráno 3 cm. Poprašek sněhu byl při silných sněhových přeháňkách nakrátko i v nížinách, třeba v Praze. Na Anobloze se to rychle střídalo. Ještě zítra a ve čtvrtek bude mít počasí přívlastek zimní. V noci a ráno se budou místy tvořit náledí či zmrazky. Na horách bude mrznout i přes den a díky čerstvému větru se sněžení a tedy kombinace čerstvého větru a sněžení, tam může dohromady dávat právě pro hory vznik sněhových jazyků. Teploty v noci budou zase všude pod nulou. Sněhové budou přehánky i v nížinách. Mapa vpravo ukazuje, že četnější budou na horách. Zítřejší maxima budou odpovídat spíš konci února, jako kdybychom se v kalendáři vrátili o měsíc a půl nazpátek. Sněžení nebo sněhové přehánky čekáme na většině území. Jen v polohách pod 300 metry může padat i sníh s deštěm. Za dva dny, tedy za středu a čtvrtek, může připadnout na horách i 20 cm. Tam mapa ukazuje akumulaci sněhu a odpovídá realitě. V nížinách ale bude jak ve středu, tak ve čtvrtek nad nulou a případná sněhová pokrývka bude odtávat. Zatímco tedy zítra a pozítří zůstanou maxima o 8 až 10 stupňů Celsia nižší než normál, od pátku se bude oteplovat a o víkendu se dočkáme i 15 stupňů, tedy teplot lehce nadprůměrných. Ale pozor na páteční minima. Při vyjasnění bude až minus 7 stupňů a to jsou teploty, které už můžou způsobit problém zemědělcům a zahrádkářům, hlavně tam, kde je příroda napřed. Přitom dubnové sněžení i v nížinách není až zas tak neobvyklé. Třeba v roce 2013 bylo na apríla na severovýchodě Česka až 40 cm a víc než 20 cm sněhová pokrývka tam vydržela až do 8. dubna. Výrazně podprůměrné budou teploty v příštích třech dnech nejenom u nás, ale všude tam, kde vidíte v mapě modrou barvu, třeba i na Balkáně. Už teď výrazně nasněžilo ve Slovinsku. V Lublani napadlo kolem 5 cm a na horách až 15. Ke konci týdne by se ale ve Slovinsku mělo výrazně oteplovat. No a teď už snímky ze sociálních sítí a to, jak jste zachytili ten dnešní den. Tohle je například Jesenicko-Bělá pod Pradědem. No a tady už je vidět nová sněhová pokrývka třeba v Havířově. Že nebe bylo hodně proměnlivé, ukazuje obrázek z Vysočiny. No a ona proměnlivost a sněhové přehánky i v nížinách většinou jsou i na odrazech z meteorologických radarů. Na Příbramsku jsme zaregistrovali i pár blesků. No a po studené frontě se k nám tedy dostává od severu vlhký vzduch, je studený. Proto se často tvoří ta zmiňovaná kupovitá oblačnost a v souvislosti s ní jak přehánky, tak ona zmiňovaná ojedinělá bouřka. Na charakteru proudění se do zítřka nic měnit nebude, pořád se k nám bude dostávat ten studený vzduch, proto se budou vyskytovat přehánky. V noci sněhové na většině míst nebo i v těch nejnižších polohách, zítra přes den a pak v nížinách může přechodně padat déšť se sněhem. Přehánky budou ale docela četné. Biozátěž zůstává na dvojce, karánu teploty pod nulou minus 1 až minus 5 stupňů Celsia. Zítra přes den čekáme je na horách celodenní mráz, jinak teploty mezi 2 až 6 stupni a přes den na většině území přehánky. Na večer zase budou přehánky pozvolna slábnout. Ještě ve čtvrtek teploty jen kolem 5 stupňů Celsia, páteční ráno velmi studené, ale odpoledne už až 14 stupňů. No a oteplení na víkend maxima v sobotu čekáme kolem 15 stupňů Celsia, v neděli kolem 16. Ochlazení pak příští týden.